vášnivě milujete čokoládu? Potřebujete víc než jen vysoký podíl kaká, abyste vyrobili Lindt Excellence. Potřebujete tajemnou směs těch nejlepších kakaových bobů, mnoho hodin speciální techniky zvané conching a zkušenosti mistrů čokolády Lindt. Jedině pak si budete moci vychutnat jemnou symfonii více než 400 vůní vložených do velmi tenkého plátku čokolády. Excellence od Lindt.